Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o svérázných občanech vesnice, do které má již brzy přijet televize. Filmový příběh o lásce i nelásce, natočený podle slavného románu. Nebo krimi o válečném pokladu, který chtějí zločinci vyvést za hranice. Televize v Bublicích a neb Bublice v televizi, Mladý muž a bílá velryba a Akcia Edelstein. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.